Takže tohle je mé druhé video. No a já bych chtěl, abyste mi dali lajky a můžete tady se natáčet, jo, dávám to na 720 HD, ten počítač není nic moc, no to je také pracovní náhodou, no, vlastně já budu tady udělám se z té farmu. Té ovce. No to je velká škoda, že nemáme ty ovce. No hop. Počkej. 25, půlku si radši nechám. 57 dodám. Vodu. A už se to lakuje ještě víc. Fakt se lakovala. Musím to vyřešit na začátku Bendigana. Nevím, že mi to já jsem fakt se se těším, až dostanu takový pár. To bude něco. A chtěl bych se aby jsem nemůžu s tím počítat, že se na to někdo bude koukat. Zkusím se podívat zítra, jestli se na to někdo náhodou nekoukal. Tak. Tady si ukážeme uhlíčko. Tady z začátku budeme potřebovat. Vidíte, jsem si vybral docela dobře. Tady se mi jde už líbí. No, já mám tam zatím malinkou tu, ale za to já se budu dělat docela hodně tady. Dole se budu hodně budovat, tady už se tady budeme už. Tady poteče voda, jo. A tady bude semínka, vidíte. Tam jedna nula, tak tam to se bude tam jdem se podívat na to ovce. Jo, a moje brnění tady. Už na mě zautočili 2 pavouci venku. To je místky, hezké, docela nesadné teda. No a neměl by problém, kdyby se mnou chtěl někdo natočit, jako, no tak jo. Tak mu to samozřejmě dovoluju, aby se mnou natáčel, protože já nemám taky s tím natáčet. No a to by bylo tak všecko, já si zatím tady budu dělat tu farmičku, příští díle už třeba bude, jestli na to budu, jestli to budu chtít, tak už tady třeba bude. No ale já to si udělám. Já se to zatím tady vykopu, ale musím najít, že je doufám, že nějaký najdu. Tak já se to tady aby měla asi zombie. To by tak bylo všechno, tak zatím, ne, já mám baterii, ale já jenom vybitou koukám, tak už vím, proč se to laguje. Já myslím, že nemám, tak to je dobrý, tak zatím čus.